Fotbalisté České Třebové poměřili své síly s Chrudimí. Zápas skončil nerozhodně a tak vítěze musel učit penaltový rozstřel. Domácí nastoupili v modrých dresech, zatímco chrudimští hráli v červených. Po prvním poločasu byl stav utkání 0-0. Ve druhém poločase střelil gól záložník domácích Filip Grepl. No, FIFA! Situace byla taková, že Vojta Novotnej u lajny vyběhoval balón. Měl to tam hodně těžký, ale podařilo se mu odcentrovat. Mně se tam přece jenom moc nechtělo toho vápna, ale pojď pán, už to tam spadlo. Na gól domácích odpověděl chrudimský krajní záložník Radek Meduna. Vyrovnal tím na 1-1. Byla tam nějaká schrumáž kolem vápna, tam odrazila se to k Martinovi Opinovi, který mi to výborně přihrál a já už jsem to rutině poslal na zadní tyč s tím, že golman to teda se na to sáhnul, ale zaplať pánbu tam spadlo. I přes mnoho dalších gólových šancí už další střela do branky nepadla. Hra celkově byla vyrovnaná, řekl bych, že šance byly na obou stranách, nebo takový závary. Chrudim byla určitě asi fotbalovější, mají prostě kvalitní mužstvo mladých hráčů, který prostě prošli nějakou mládežnickou výchovou. O vítězi utkání museli rozhodnout penalty. Za Českou Třebovou kopali Vojtěch Novotný, Martin Hašek a Filip Grepl. Úspěšní byli všichni tři. Za Chrudim kopali Antonín Valenta, Ondřej Dušek a Martin Opina. Z nich se netrefil ani jeden. Naši zkušení hráči už třeba na hřišti nebyli, protože se musel střídat, anebo ty, kteří tam zůstali, tak si nevěřili, vzalo to do rukou mládí a tam myslím, že rozhodla ta zkušenost domácích. Byl bych radši za vítězství Tříborovi, ale jsem rád, že jsme zvládli ty penalty, protože trápíme se v nich a dvakrát jsme na penalty prohráli. Další zápas odehraje Česká Třebová proti týmu Sokol Moravany ve středu 28. října od 14:30.